Dámy a pánové, já už si mám mýho dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops. Jdeme na nějakou tu misi, kterou jsme skončili minule. Pokračovat, ano. Říkám, co to je, jako. Dobrý, dobrý. Operace Flashpoint, ukázku jsme tuším viděli, takže to přeskočím. Pokud to půjde. Pokud to půjde. Halo, halo, halo. Hej, hej. Hoši, hoši. Přeskočí ukázku. Ty, já se fakt musím to dělat znova. Zas neslyším ukázku v pozadí, ale to je úplně jedno. Je to fakt prca, jako. To můžu přeskočit? Můžu. Paráda. S tím, že uvidíme. Mason Woods Baume mají rozkaz neskodní všechny hrozby, to znamená zabít Dragoviče a jeho ostatní vole šmejdy, kteří jsou nejhorší. S tím, že trošku přidám hlasitost. Dobré. Co je? Co se děje? Musíme jít. Já na odezva? Tak co on tam robí, hej? Budu ostražitý Mason, no to jsem vždycky, neboj se. Jako. Ty vole, dobrá gana. To se mi líbí. MP5, já moc MP5 nemusím, ale s tím zaměchovačem. Já chci. Ne, já si prostě nemůžu vyzkoušet, jak to vole, kurva. Funguje nic. O, jo, to bude dobré. Jako MP5 moc nemusím, ale tohle bude dobré. A mi ona vypadá jinak než normální MP5. Spoždění je ZZ, ne SS. Ale dobré. To je taký detail, ale jenom. Jako já hlavně, já vím, hlavně prostě, aby to šlo jako přeložit a je to taká chybka, která se prostě stane. To chápu, ale prostě, je to, má tam být Z a já jsem z češtiny relativně dobrý, takže jako, zase, prostě tyhle ty věci vím. Weaver je v prdeli. Probíhá finální odpočítávání. Kravčenko, teď já tady, máme to tu napsané, je to Kravčenko. O kurva. On je jako bez oka. To jsem nechtěl vidět, jako tam vzali za oko. To je, jdeme, ne? Ježišmarja. No, co dál, vůdci? Ty, jak se dívá, čum? Pak jak mi to vymrdal mozek. Follow me, keep moving. Keep moving. A on taká, ty, on se furt kryje, musím se krýt. Tady odhalí a jsme to v prdeli. A co dál, vůdci? Potřebujeme ty uniformy. Ty, to co mám za... Tak.
Ajajaj, to muselo bolet, to musel chlapče bolet. To musím dělat sám, jo, já myslím, že to udělá ta hra už sama. Dělej. Ukaz. Weaver was Russian. He was alright. Weaver byl Rus, jo? Weaver a Rus? Je to vůbec není ruský příjmení, kurva. Co tam ruskýho? A ty mám úplně jinou gunu, ne? Pithon. Hold your fire, report to these guys. Hey, что это за шум? Да, собаки по грати. Ладно, будьте на чеку. Если чертовы псы будут брехать, пристрелите их. Да, да. Good. Brooks and Bowman should be right up ahead. Brooks and Bowman. Tak jo, hoši, pojďte se jmu. What happened to Weaver? He's compromised. Continue his plan. We'll make a new opportunity. Hm, a taky psa vlaky, jo. Let's move. Patrně. Co происходит? Повышение давления. В отсаке 12А. Может остановить? Нет. Вспомогательная система должна вспомогалование любые колебания. Ты уверен? Уверен. У нас проблема. Охрана квадрат не выходила обратно. Не выходить на связь. They may have found bodies. No, we're good. Just do what they do. Snipers on the roof. Jak nás odhalili, jsme v piči. Problema. Some noise. You ready? Clear his fort before we move up. I'll shut down the colony. Oh. Hey, dement. Hey, debil. Koko do obecny. Ale ne, počkej. To je lepší styl. Skončili hoši. Dement. Kapej. Brý. Co je? Je tady někdo? Ronin? Dobrý. Se zvětšeným zásobníkem. Ale ten zaměřovač tam není. Tak to nepotřebuju. Pojď sem, dobrý. Dobré. Tak. Zabijte ho, ne? Dementi.
Bre. Ty jsi jasný, chlapče. Vysílá na pní lano, jo. Jdeme na to. Žiješ? Dementor, hej. Hoši, žije nebo vole, dělá, že žije. Sabotage guidance system? I was compromised. Guess with Rube being subtle, move to plan B. There may still be time to abort the launch. We need to get to the auxiliary control bunker. That's a casca. You saved his life. Now you had to locate the Ascension group and kill the scientists. No. I had to kill Dragovich. We've been made. Lose the Balakavas. Mason, on me! Dělej, dělej, dělej. Dělej, dělej, utíkej, utíkej. Au. To co mám za žádlo? Co mám za džigadlo? Zbraň na kokot. Tu máš kůž. Dobrý. Co dál? Pokon strýláte. Ale hoši. Tu máte kůž. Mám dost, mám toho dost. Ty vole. Tak to bylo těsný. Tak zabijte ho. Tam měl dva kačko. Ty jsi měl na kačko. Tak. To je ono. To je ono. Jdeme zbraň. Tango down, přesně tak. You are dead. Zoro patrně. Nějaký malý prosek. Dobré, vůdci, co máš plánu? Jaký tvůj plán bych chtěl slyšet? Umy si C4, tak to si udělal jednoduše. To mám klikat nebo? Co jak nemůže zastavit? Co nemůže zastavit, hej? Tak hotovo. To bychom měli, co teď? Zdráme! Kurva, zdrej!
نعم انت يا اخي نموذج وين ما Já se si o pé na beca. Já se si skurveně na běh. Oh. Dává zebu. Tak střílej po něm, hej! Výber! To je dement. A už vy jste jako kde? Vy jste jako kurva kde? Já na to prcám, vysoká. Hošel, vylezte jakoby. Počkej. Ne, kuši si nechám, kuš je moc dobrá. Kriju. Jak šéf. Přece. Hoši, co vám je? Ale dráme. Tak víš tak kokoti. Konečně, vole. Dobrý. To prcám to. Dobré. Zaskalte ho, dementa. Jsi kokot. Oh, dobrý. Si schylejte, ale. Au. V klidu. Dejte. Teď už je to v klidu, ne? Okay. Tell me get the hell out of here.
Dragovich. We're losing it again. Stay with me, Mason. Hey, vole. Chinko escaped before we could get to him. You were getting close. Dragovich was there, wasn't he? We searched the whole base. Couldn't find the bastard this anywhere. This is a waste of time. He's delusional. And then we ran into Dragovich's Leno. I had him. Satisfied, Mason? No. Not yet. Not until I see the body. Dragovich, did you confirm the kill? Trust me. That rat bastard is a fucking charcoal briquette. Konec mise. Somehow I knew Dragovich was still alive. He became your obsession. You spent the next 5 years trying to track him down. He was everywhere. Just couldn't get him out of my head. Just like the others. So much shit. He doesn't even know what to say. Russians. Just always in my head. No, I want to keep pressing you. Hey! Who are you people? What do you want from me? We want the numbers, Mason. That's all we've ever wanted. Okay, nechám ukázku. Kesan, dobře. V roce 1968, no. Takže to bychom měli tuhle misi, že jsme nakonec pouze zastavili raketu, ale nezastavili jsme, nebo nezabili jsme Dragoviče a ostatní jeho panstvo. Dobré. To máme ukázku a příští misi už si dáme příští, takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho hráte, napište důvod, proč jste ho dali a my se uvidíme u dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops a zatím teda čus.